Jedem s Márou za Pepikem. Mára ztracen a Pepik nalezen. Taky to máš. Máru jsem našel. Dáváme kávu u tety a potom pokračujeme směr Červená hora, kde jsme měli spicha s Pepikem. Podzemní město Osovka je poslední, hlavní a nejrozsáhlejší Hitlerovo sídlo postavené v Dolním Slezsku, které se nachází přibližně 1 km směrem na severovýchod od obce Kolce a cirka 1 km na sever od obce Sirpnica v Polsku. Bohužel jsme vyrazili pozdě, tak je všude po zavíračce. Je to záhadné, nikdo přesně neví, co tady náckové vyváděli. Nedaleko se nachází bunkry údajně na munici a chemikálie, ale pravý účel je opět opředený tajemství. Opatrně, znáš se. Čau.